Je to pár hodin, co jsem se dozvěděl, že teda tento rok mi končí jak kdyby dieta, přísná dieta, přípravy na soutěže a jdu do objemu. No a počáteční váha teďka je teda nějakých 100 kg, já se ještě půjdu zvážit, vám ukážu. To, jakou mám formu, to se můžete podívat zpětně třeba na Instagramu nebo na Facebooku k tomu datu, jo, ke konci vlastně jak kdyby května, kdy mi teďka začíná ten objem. Dneska je 25. nebo tak nějak, těch pár dní samozřejmě nehraje roli. A prostě to, jak to vypadá, víte co, jako tady z kamery takhle proti světlu nebo tak, tak to nepoznáte, ale myslím si, že v rámci možností to je OK. A teď jdeme na sebe plácat hmotu. Tak schválně, já se jdu zvážit, přehodím kameru, podíváme se tedy na naši počáteční hmotu. Tak, a ta tedy je, hop, tak, nevím, jestli to vidíte, vydržte, ta je necelých 100 kilo, bez pár gramů. Takže uvidíme, jak to bude. Uvidíme, jak to bude vypadat za pár dní, za 3, za 5, za 10 dnů, jak to půjde rychle. Je ve hvězdách, no. Teďka bych se nejraději se jako přežíral pár dnů, ale to zase právě nemůžu. Aby to nešlo do tuku, ale samozřejmě už dneska večer si dám něco sladkého, třeba Nanuk nebo Kinder Bueno, nebo já nevím co. Nebo možná si udělám šlejšti, anebo si udělám těstoviny, to je třeba dobrý. Udělám si těstoviny, dám si je s troškou cukru a s cukrem a granátem, to je třeba dobrá varianta. No ještě uvidím. A s chutí do přibírání a plácání na sebe hmoty. Zase to posunem, zase na sebe naberem nějakou hmotu, ať jsme větší a tak dále. Jediné, co mě sere, no, říkám, oproti minulé soutěži by tento rok to bylo tak o plus minus o 5 kg víc, no, škoda. Ale aspoň na další soutěži to třeba bude o dalších kila víc a bude to prostě fakt jako progres. No, to je ve hvězdách, nebudeme předbíhat. Tak, uběhl nám den, já jsem se včera večer napapal šlejšku a tak dále, jinak samozřejmě jídlo držím, jo. To budu lehce poupravovat, lehce zvýším sacharidy, lehce snížím bílkoviny, lehce zvýším tuky, blablabla. Ale dneska taková zajímavost, já jsem už byl ve fitku, už jsem odcvičil prsa, tricák a břicho, furt budu tak nějak třeba jednou, dvakrát týdně jezdit, jednou týdně asi uvidím. Furt mám všechno ještě v hlavě, je to čerstvý, každopádně víte, co jsem teďka začal dělat a co prostě musím zdokumentovat. Vzhledem k tomu, že jsem byl hodně dlouho v dietě a i předtím jsem držel poměrně přísný režim, tak přátelé, můj friťák, který jsem tady měl a byl asi rok, možná i přes rok nepoužívaný, no tak jsem ho dneska se pokusil ho jako nějak zkulturnit a aby zase byl funkční, a vzhledem k tomu, že když jsem ten friťák otevřel a ten fritovací olej tam byl přes rok nepoužívaný, no tak začal žít svým vlastním životem. Takže ten fritovací olej jsem vylil do kanálu na dvorku a teďka koukejte. Se to tady snažím dát dokupy. Už jsem ho teda nějak rozebral, nějak jsem ho ošudal, lepšího samozřejmě ošudlám trošku víc, protože furt vypadá hrozně, no ale vzhledem k tomu, jak vypadal předtím. No a věřte nebo ne, ale budu si dělat třeba jednou týdně hranolky, protože miluju hranolky, hlavně hranolky z mekáče, že jo? Ale tak nebudu jezdit do Olomouce, protože mám 35 km odsaď, abych si dal hranolky. No tak si budu dávat hranolky třeba jednou týdně doma, vždycky třeba k filmu nebo takhle. A už se na to těším, no ale ještě to musím trošičku dát dokupy jedno s druhým. A hele, taky se dneska zvážím. Je to vlastně den po tom, co jsem včera skončil dietu, když jsem měl tedy 100 kg, tak uvidíme, kolik budeme mít dneska. Já si myslím, že to bude 101. Maximálně 102, to ani ne, protože jsem si fakt nepřežral, jsem si dal jen ty šlejšky a dal jsem si teda na nuka, dal jsem si Magnum, koupil jsem si Magnum a nic jiného jsem včera neměl, jak jsem klasicky dojedl, brambory, dieta, totok, no, takže tak. A my teda jdeme dodělat tuhle ptákovinu. No a budu si trošku, ale nějak rozumně dopřávat, ne, že ne, tady pěkně mlety. Ježiš, co to je? Teď já nevím, jestli je to hovězí nebo vepřový, možná to poznáte vy, ale jdeme na to, jdeme si to ukuchtit. Ne, Maxiku. Takhle, přátelé, vypadá výsledek. Maso, tortilla, tu jen hodím vždycky takhle. Tady zelenina, je tam toho víc, ale hlavně jako zelená zelenina plus řetkvičky někde dole, plus ještě hrášek je někde dole. A tady tahle
Mlask dobrota z Fitness for You. Tak jo, jdeme jíst. Ty ne, Bertine, já jdu jíst. Tak, přišel mi balíček ze zásilkovny. Tak se na to jdeme podívat. Co tam máme? No to opravdu blbě otvírá, přátelé, jednou rukou, ale to zvládnem. Co to je? Faktura, děkuji, dobře. Faktura, ale ještě je tam něco. Jsou pěkný kurvy teda v tom JRCčku. Jak to, že tam nemám ručník? Já jsem si to schválně objednal z JRCčka, abych dostal ručník. A ručník nikde, tyjo. Jak to? Tyjo, mě nasrali. Každopádně na hru se velice těší, navíc je velice dobře hodnocená. Tak uvidíme, jestli to bude stát za to. Ale s tím ručníkem mě teda JRCčko nasralo. Žebráci, hlavně, že tam píšou, že když si to předobjednáš, když si to předobjednáš včas, takže to dostaneš. No, tak možná Menzes. Přátelé, další den, já jsem zrovna ve fitku, akorát tak nějak pomalu budu končit, ještě dám lehce břicho. Ale co chci říct, tak v předešlém střihu jste mohli vidět, jak vlastně mě přišla ta hra Biomutant od JRCčka a měl tam být ten ručník, který tam teda nebyl. A já jsem psal do JRCčka, ptal jsem se jich, jak to, že ten ručník nemám, ale jako v pohodě, protože nepřišel mi ručník, se nic jako neděje. Takže ve vší slušnosti a oni, že se podívají, ať napíšu číslo objednávky, tak jsem napsal číslo objednávky, no ale jedna zajímavost teda. S něma jsem to dokomunikoval jako tak, že v pohodě, že nic se neděje. Ale, co jako musím říct, protože si jsem 100% jistý. Oni mi odpověděli, že podle data objednávky se ty ručníky vyprodali den předtím a že už zkrátka nebyly. A já jsem jim na to odpověděl, jakože jo, v pohodě, ale že tedy aspoň jako mohli to nějak komunikovat nebo dát vědět, nebo cokoliv. A na to mi oni odpověděli, že už v ten den, kdy jsem to objednával, už zmizel ten banner s tím ručníkem a tím pádem jako už to nebylo prostě v nabídce. A to je, přátelé, lež, protože já si jsem 100% jistý a úplně jednoduše jsem si jistý. Bylo to 3-4 dny před vydáním, jako to je jedno, kdy to bylo, ale jsem si 100% jistý, že tam ten banner s tím ručníkem byl, protože já jsem se rozhodoval, jestli to objednat právě z JRCčka nebo z X-Zonu. A v X-Zonu byl bonus nějaká taštička nebo něco takového, nějaká blbina, a v JRCčku byl ten ručník. A proto právě jsem říkal, hele, tak ten ručník ho vezmu do fitka nebo doma, si s ním budu utírat ruce, nebo prostě ve fitku čelo, nebo prdel si s ním třeba utřu, to je jedno. A proto jsem si jistý, že když jsem to objednával, tak ten banner tam ještě byl, protože jsem se podíval do X-Zonu, řekl jsem, aha, tam je tahle věc, podíval jsem se do JRCčka, řekl jsem, OK, tady je tahle věc, tak objednám tohle. Nic s tím jako nechci dál nějak říkat nebo něco takového, je to blbej ručník prostě, jako pěkný, takový, on je takový modrej a tam, že jo, napsaný uprostřed Biomutant, jako byl pěkný, ale bohužel ho teda nemám. Ale to, co mi teda odpověděli, tak prostě buď se nějak spletli, nebo to oddělali třeba chvilku potom, co jsem to objednal, to jako neříkám, ale den, v tu chvíli, kdy já jsem to objednával, to tam ještě bylo. Ale tak, válka je horší. No a já jdu docvičit a uvidíme, co se bude dít dál.